V dnešním makléřském videu s makléřem Janem Cipákem se zastavíme o jedné z nejklíčovějších událostí týdne pro kapitálové trhy, a to bylo zasedání americké centrální banky Fedu. Honzo, ahoj. Ahoj, ano. Tak co Fed vlastně oznámil, co zasedání přineslo? Tak pro trhy to bylo v podstatě překvapení, protože Fed a 18 bankéřů se dohodlo na tom, že zvýší úrokové sazby v roce 2023. Zajímavé na tom bylo i to, že celkem 7 bankéřů dokonce prosazovalo to, aby se sazby zvedaly už o rok dřív. A jde celkem o 50 bazických bodů. A souběžně s tím se zvažuje i postupné opouštění kvantitativního uvolňování. To tedy bylo pro trhy překvapení. Jaká byla reakce? Čekalo se pravděpodobně něco jiného? Ta reakce samozřejmě na počátku byla negativní, mírně. Akcie jsou rizikové aktivum, to znamená, v růstu úrokových sazeb působí negativně na vývoj ceny akcí. Nicméně investoři to vyhodnotili, že postupné zvyšování úrokových sazeb způsobí menší škodu, než kdyby k tomu došlo později a centrální banka by musela zasáhnout nějakým šokovějším způsobem. Pojďme se teďka podívat na tuzemskou situaci. Příští týden zasedá Česká národní banka. Co se čeká od ní? Ta Česká národní banka pravděpodobně už příští týden zvýší sazby asi o 25 bazických bodů. My čekáme další zvýšení, které by mělo proběhnout do konce roku, a to i možná dvakrát. A ještě se vrátíme v závěru tohoto videa na druhou stranu Atlantiku. Výsledková sezóna už tedy prakticky skončila, ta velká jména máme za sebou. Každopádně je tam titul, který bys ty rád vypíchl v tomto videu, na který bys upozornil? Tak my máme shodou okolností v investičních typech developerskou společnost Lennar, která oznámila tento týden výsledky, a ty výsledky byly vynikající. Čistý zisk na akci byl asi 2,60 v dolarech. Minulý rok to bylo 1,60, takže výrazné zlepšení. Co se týče nových objednávek, nových domů, tak ty rostly o 32%, čekalo se nějaký 28%, a celkové prodeje na tento rok společnost odhaduje asi na 64 tisíc prodaných domů, což v podstatě říká to, že v tom sektoru nedochází k nějakému zpomalení, a v podstatě to koresponduje s ekonomickým oživením. A jak na to reagovaly akcie? Akcie reagovaly výrazným růstem. Honzo, díky za tvoje komentáře a za to, co jsi připravil pro naše video. A děkuji. Já vám také děkuji za pozornost a budu se těšit zase příště. Na viděnou. Na viděnou.